Jsme tu z letí. Ano, tam nahoru. Kukíňo. To bude stát za tu dříní na zlatí. Tak šou zlatí. Mastí to tam. Tam dále kavčová, no, no. Pojď, pojď, už jdu, jdu. Už jdu ní, no. Tak co to tady je, zlatí? A jdem nejdřív tamhle z Levíňo. Jo, to signalizovalo, že jde záběr, nebo co? Ježiš, takový pískot. Jak to tam vypadá, zlatí? Jo. Já vybírám prostřední cestíňo. Jo, pojď sem, tady jsme asi nejvýš, no. A můžeš ustít, juj. Tak jde, Míňo. Škriátok. Když se v obou komorách dalo opíkat zlatí. Strmé, prudké, vysoké. Tady by se dalo opíkat, no. Tak pojď zlatí. Jdeš tam mrknout, zlatí? Ty vole. Otevři poklop. Kopíčka. Se to rozpaluje, zlatí. Tantalino in action. Hoříme, zlatí. Už to tam kotlí, zlatí.